tak tohle je můj den. Celou zimu jsem čekal na nějakou pěknou oblevu, kdy půjdu na stopy. A tady, jako každý rok, se prošel pěkně jezevec. Ale tady pěkně. Ztratil jsem stopu jezevce, ale narazil jsem na stopu lišky. Tady hledala nejspíš nějaký červíky, možná myš. Že jsem nedávno viděl veverku, tak se chci podívat tam, kde jsem ji zahlédl, jestli tam bude mít nějakou stopu. Dubší pák, který takhle zakrněle roste na skalách. A tady jsou krásný ukázkový přímo mladý větvičky hlohu na rybářský háčky. Vzhledem tomu, že tady jsou samý dubé šípáky, tak jsem si tím jistý, ale tuhle tu stopu za ní další paspárku šacuju tak na nějakého divočáka, který tady hledá žaludy. Tady o této jeskynce ví hodně málo lidí. Je výborná na přespání ve velkých hrazech, protože se tam drží kousek nad nulou. A poměrně je tam i sucho. Dneska zase tady, ale trošku za jiného počasí. Tady bych řekl, že je čerstvá stopa kuny skalní. Kočka má totiž menší stopu a takovou oválnější. Skoro kulatější bych řekl.
Když jsem tady byl naposled, tak jsem si udělal tady na sněhu rysku, kterým směrem zdrhala veverka. Tadyhle jsem ji zahlídl, jak si nese oříšek. Někde tady možná bydlí. Haló, jsi doma? Veverko, ukaž se. Ani stopa. No, na jejím místě bych taky si nenamáčel tlapky. Teda nevím to jistě, ale tady bych řekl, že jsou stopy kuny. Dál už nic nevidím, ale je tady jeden výměšek. Není teda živočišního původu. Takže si nejsem jistý, jaký zvíře to udělalo, ale třeba někdo z myslivců poradí. Tak konečně jsem našel stopu veverky. Pojďte se podívat. A už byla na stromě. Vypadá to, že se skočila tady z tohohle stromu. Dopadla sem. A už si to skrádovala. A už to vzala zase tady po tomhle stromě někam. Tak jde se domů.